Guten Abend, lidičky. Zdravím všechny fanoušky Battlefieldu Play for Free. Takže... Jo. No, to bylo všechno. Tak ti péro. Ne, dělám si srandu. Zahrajeme si to jako vždycky a tentokrát se vydáme na mapu. Ano, už vím. Na Maštůr. Takže... Jo. Dobrý, necháme na tomto server. Takže... Jo, a natáčím přes... Teďka nově přes... Fraps, ne přes Fraps, ale přes... Camtasia Studio 7. Trošku o ní víc dozvěděl a trošku víc naučil a zjistil jsem, proč je nejlepší. Tak a teď doufám, že si nějak, že to bude v pohodě. Já teďka vůbec nevím, co mluvit. Daj jedno, prostě si zastřílíme jako vždycky. Takže tentokrát budou myslím, teda doufám, teďka se to lakne moc. Protože potřebuje se ano tak, to pro změnu barevné schéma. A jo, skončil jsem u toho, že to nejspíš bude vyhýbat všechno v dobré kvalitě. A je to tam. A to z toho důvodu, že vlastně v té Camtasii se to rovnou renderuje. Na moji zbraň, no, herna. Zbraň to je 12. No jo, no, stačila jedna rána. To šlo úplně čekat. Ale oni to zabili, ale... Tak jo. Tak se to má dělat. Zase ten modern. Kde je ten parchant? Nebo ho stalo až zabit. Nám to asi moc nepůjde, ježiš, ale to bude docela lag. Ale existují i horší lagy, takže já se nebudu stěžovat. Wow. Konec. No dobrý. To jsme docela zvládli. Tak co, budeme si to opakovat, nebo budeme na další mapu? No, nejspíš nás to hodí na jinou mapu. Na Karkán, hele. No, tak já tady zůstanu, protože jsem viděl, že moc velcí borci tady nejsou zrovna. Takže to by šlo udržet. Zkusíme to teda na Karkandu. Pojďme, pojďme. Pojďme. No, vy jste teda rychlí. No, vidíš.
Máme tu tři volné místa, ne? Jedno. Jedno mě. Počkejte na mě s tou vlajkou. Tady si vylezu nahoru? Ho. Zase bude sniper. No jo, tak les. Myslím, že to nějak trvá. Dobrý kluc. Hlídat z druhé strany. A jak vidím, tak moc lidí se sem nehrne. Ach, tank, tak to je škoda. Ještě není, ne. Ještě, že je náš, tak. Ještě, že není jejich. Tam střílel hanovískama. Haló, lidi, já se tu nudím. Už někdo do prdele vylezte. Se fakt nudím. Moderné. Kde si to mi fakt musí zabít každého, co ho uvidí. Ale tam. Ale je. Ale tak není. Strašně slepý takhle. Tady docela nuda, musíte uznat. Tak jenom killa si. Říkáš moc vysoko? Jo, já vím. No tak jdeme dolů. Už mě to nudí. Tady ho, tady někoho máme. Wow. Bylo jenom 29 HP. To je dobrý. No, výborně. Kde vám? Šipu. Šipu byla do mě.
dlouho a střílím. Když tam nikdo není v video. Enemy infantry spotted! Tak už konec, jo. Dobrý. No, jestli jsi si ještě všimli, tak jsem desítka. Juhu. A chybně lidně nové 100 000 do toho. Do dalšího levelu. To je prostě neuvěřitelné číslo tohleto. Jako, jak to mám probovat zvládnout. Ještě 85 000. Nastupoval. Já měl moc také dálky sejmout. Díky. Naši fakt díky. Tak, dobrý. Sakra, taky lak, to jsem ještě nezažil. No jo, no. Zachvašená. Florian 9494. Já jsem myslel, že ho dám. Pěkně spravím. Až tady dole. No, přijďte to zpátky.
jau. A teď jsem dlouho mlčil, co? No jo, no, já se fakt za to omluvám, ale já se tak soustředím prostě na to, abych je zabil. Hodně těžké přitom. O, tak tohle byla muška. Wow, to byl dobrý, no. Další týpek na popravu. Au, oh, málem mě zabili. Jo, jsem bez Raikon. Round Sumary. No dobrý. Kruci. To fakt už sere. Rozhodl jsem se, že dneska asi nejspíš natočím i Minecraft. Možná. A všiml jsem si, že Minecraft nemá za stolik zhlédnutí jako ostatní videa. Asi vím proč, to z toho důvodu, že já jsem se taky zapl svoje video z Minecraftu a všiml jsem si, že se jak na, kdyby na to nedá dívat. Asi máte stejný názor, protože ta kvalita toho videa tam skoro nic nerozpoznáte. Ale... Takže nejspíš. Takže fakt doporučuji se podívat na další díly, protože těch prvních 6 vážně stojí za nic, ale potom já jak teďka už budu natážet Camtasy, tak to bude už dobře. No prostě tak už ta kvalita bude dobrá a už se na to bude dát díl. Dobře. Já vím, že jste tady. Wow. To si po mě střílí. A vůbec nevím odkud. Dobrý. Další na popravu. To už asi netrpím. Tam není nikdo. Tady nejspíš někdo. Já se z toho prosím. A když bude někdo chtít jít sem, tak se zopne na mě. To je dobrý pár. Dobrý. Tady nahoře taky bude pár roundů, s tím počítám. Jau, musíte fakt zabít každého, kdo vám přijde pod nohy. Ty jsi byl zase kde? Ty jsi nemohl všimnout. Jo. Máme. Tak jo.
trošku mi docházejí nervy, že se máš 8 a mám třeba víc killů než ten 3. Počkejte s tou vlajkou na mě. Krucia! Tak to je škoda, no ale já bych to takhle završil, no, takže finish dnešního videa. Díky za pozornost. Těpéro. No tak. No tak. A je fakt na nic.